Učesat. Jasný. Štok TV, to se mi líbí. Já si prdel. Já si prdel. Ale jenom budeme natáčet, jo, jenom řekni, že souhlasíš s natáčením, tady stačí říct. No určitě, budu jen rád. Takže máme tady dalšího účastníka a zeptáme se ho, v jakém století objevil Kristus v jakém století objevil dobře, tak už to objevil řekni. Krištof Kolumbus Austrálii. Zhruba stačí. No já myslím, že on ji neobjevil, ale kdyby ji objevil, tak to dneska bydlím, ty vole. A v jakém století teda? Neobjevil ji. A co objevil? Indii? No Ameriku, ty vole. A proč tam jsou indiáni teda? Protože chlastali. Protože chlastali, no. Hele, OK. hele, co pije kráva? Kráva pije vodu. No to jo. A mlíko, myslíš, že může pít i mlíko nebo ne? Ale jsem z hnojárny Čozů a já si myslím, že mlíko taky pije. Mlíko, takže kráva pije mlíko taky. A hele, poslední věc, co tam máme, jaká řeka je pod Karlovým mostem potýká. No Labe tam není, bude tam se Vltava. Takže to jo. Takže to je jasný. A úplně poslední dovednostní test máme ten, že zkusíš zavřít oči a dát si takhle špičku prstu na nos. Zvládneš to? Budu za kreténa. Nebudeš, zkus to. Jsem opilej. To je jedno, zkus to. OK. Zmáknu. Dobrý. Takže díky. co za to mám? Kromě publicity, co za to mám? Fame. Tak jo. To je dobrý, ne? Hele, díky. Ale já taky.